Srimad Bhagavatam, 5th Canto, Chapter 20, The Structure of the Universe, Text 18. Srimad Bhagavatam, zpěv 5. kapitola 20. struktura vesmíru, sloka 18. Outside the ocean of clarified butter is another island known as Krauncha-dvip, which has a width of 1,600,000 yojanas, 12,800,000 miles, twice the width of the ocean of clarified butter. As Krauncha-dvip is surrounded by an ocean of clarified butter, as Kusha-dvip is surrounded by an ocean of clarified butter, Krauncha-dvip is surrounded by an ocean of milk, as broad as the island itself. On Krauncha-dvip there is a great mountain known as Krauncha, from which the island takes its name. Na vnější straně oceánu přečištěného másla se rozprostírá další ostrov zvaný Krauncha-dvip, který je široký 1 600 000 jojanů, 20 480 000 kilometrů, tedy dvakrát více než oceán přečištěného másla. Tak jako Kusha-dvip obklopuje oceán přečištěného másla, je Krauncha-dvip obklopen oceánem mléka, jenž je stejně široký jako samotný ostrov. Na Krauncha-dvipu se nachází velká hora známá jako Krauncha, od níž pochází jméno ostrova. Tathagrato dad bahi Krauncha-dvipo dviguna somanena kshirodena parita upaklipto vrto yata Kusha-dvipo gutodena yasmin Krauncho nama parvata raja dvipa nama nivartaka aste. Om Gyanatimidandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmratanjena Tasmai Shri Gurave Namah. So as we're hearing, there are different types of oceans in the universe. Jak se dozvídáme, ve vesmíru existují různé druhy oceánů. Here we are accustomed to oceans of salt water. Zde víme, že je oceán slané vody. And we have big seas also of fresh, clear water. Máme také velké jezera čerstvé, jasné vody. But on other planets we have oceans of milk, oceans of liquid ghee, oceans of liquor, oceans of sweet water. Ale na jiných planetách existuje oceán mléka, jogurtu, sladké vody, ghee, alkoholu. Also ocean of yogurt. Také oceán jogurtu. It's described that at the ocean of milk, the demigods and very exalted persons are able to go there and float in the ocean of milk, and just as we go into the ocean of salt water and sport, they also sport in the ocean of milk. Je popsáno, že polobozy a velice vznešené bytosti, stejně tak jako my můžeme jít a plavit se a sportovat v oceánu slané vody, tak oni můžou jít k oceánu mléka a plavit se a sportovat tam. And as we have our big Himalaya mountains and Mount Everest, so they also, on other planets, they have bigger mountains. Krauncha, Parvata Raja, it's a great king of mountains. Jako my máme zde velké hory Himaláje a Mount Everest, tak oni mají taky velké hory a mají tady dokonce je známá hora Krauncha, která je králem mezi horami. So we'll read the next text. Although the vegetables living on the slopes of Mount Krauncha were attacked and devastated by the weapons of Kartikeya, the mountain has become fearless because it is always bathed on all sides by the ocean of milk and protected by Varunadev. Ačkoliv Kartikeyovi zbraně napadly a zničily rostliny rostoucí na svazích hory Krauncha, hora se přestala bát, protože ji neustále ze všech stran omývá oceán mléka a chrání ji Varunadeva. We also learn that mountains have life. Také se dozvídáme, že hory mají život. The symptoms of life are that one takes birth, grows, sustains, produces offspring, dwindles and dies. So there are mountains also that go through those transformations. Takže projevy života jsou zrození, růst,
udržování se, potomstvo, ubývání jako existence, chátrání a nakonec zánik. A hory také procházejí těmito proměnami. Some mountains fly, they have wings. Některé hory mají křídla a létají. We may not have experience of this, but we learn this from the Vedas. My nemusí to být v rámci naší zkušenosti, ale dozvídáme se to z Véd. Even on this planet, however, they have done studies and they've noticed that some stones grow. That they measure the stones and they see that over a period of time they grow. Dokonce i na této planetě oni studovali kameny a změřili je a zjistili, že během času oni rostou. So one can also get the body of a stone if he desires that type of body. Také může živá bytost získat tělo kamene, když takto touží. Some people are very stone-hearted, impersonal, so they may get the body of a stone. Někteří lidé mají velice tvrdé srdce, jsou impersonální, tak můžou dostat tělo kamene. Of course, Krishna also appeared as a mountain, Govardhan. He incarnated as a mountain. Krishna také se zjevil, inkarnoval jako hora, Govardhan. When Krishna incarnates as a mountain, it's a glorious event. Když Krishna se inkarnuje jako hora, je to slavná událost. And Brahma and Shiva also incarnated as mountains in Vrindavan, just so they could augment Lord Krishna's pastimes. A pán Brahma a pán Shiva se také inkarnovali jako hory ve Vrindavanu, aby mohli nějak podpořit pánovi zábavy. Kartikeya is the son of Lord Shiva, and he's the commander-in-chief of the demigod's army. Kartikeya je syn pána Shivy a on je hlavní vojevůdce polobohu. It's said that the demigods were in need of a great commander-in-chief. Je řečeno, že polobozi jednou potřebovali velkého vojevůdce. And they knew that the only person that would be powerful enough to do this would be someone born of the semen of Lord Shiva. A věděli, že je pouze někdo, kdo by to mohl dělat, je ten, kdo se zrodí z mocného semene pána Shivy. So they sent Parvati because Lord Shiva was in trance, he was in meditation. Tak poslali Parvati, protože pán Shiva byl v tranzu, meditoval. And he was not interested in any family affairs. A nezajímal se o žádné ženské záležitosti. But the demigods encouraged Parvati to go there and attract him to having a son. Family. Rodinné záležitosti, pardon. Nezajímal se o žádné rodinné záležitosti. Ale polobozi potom Parvati přiměli k tomu, aby tam šla a co? And so it happened. It so happened. Takže se to stalo tak, jak byla potřeba. That Lord Shiva and Parvati produced Kartikeya, who's a very great warrior. A takto pán Shiva a Parvati splodili Kartikeyu, který je velice mocný vojevůdce. So there's an ocean of milk also that the Kshirodakashayi Vishnu resides on. Také je oceán mléka, kde sídlí Kshirodakashayi Vishnu. And that is within this universe. To je v tomto vesmíru. So read the next text. The ruler of this island was another son of Maharaj Priyavrata. His name was Gritaprishta, and he was a very learned scholar. He also divided his own island among his 7 sons. After dividing the island into 7 parts, named according to the names of his sons, Gritaprishta Maharaj
completely retired from family life and took shelter at the lotus feet of the Lord, the soul of all souls, who has all auspicious qualities. Thus he attained perfection. Vládcem tohoto ostrova byl další syn Maharáže Priyavraty, jmenoval se Grita Prišta a byl velkým učencem. I on rozdělil svůj ostrov na 7 částí, které přidělil svým 7 synům, po nichž také pojmenoval jednotlivá území. Poté se zcela vzdal rodinného života a přijal útočiště u lotosových nohou Pána, duše všech duší, jenž oplývá všemi příznivými vlastnostmi. Tímto způsobem dosáhl dokonalosti. Well, this is the Vedic culture that the king, he rules the land that he's been assigned by his father, by his ancestors. To je védská tradice, že král spravuje a vládne na území, které mu jeho předchůdci, či hlavně jeho otec, přidělili. According to the tenets and rules and laws of Manu. Podle zákonů a pravidel daných Manuem. And according to the Varnashram system and under the direction of the Brahmanas. A podle varnashramského systému a podle nařízení Brahmanů. And he produces sons legitimately through his legitimate wives. A legitimním způsobem se svojí legitimní ženou plodí syny. Or maybe even one wife. Možná s jednou ženou. Lord Ramachandra, he accepted Ekapatni Vrata, the vow of accepting only one wife. Pan Ramachandra přijal slib, že bude mít jenom jednu ženu. That's considered a very great vow for a Kshatriya. Pro kšatriu se to považuje za velký slib. Although other Kshatriyas accepted many wives, that's also acceptable. Ačkoliv jiní kšatriové přijímají více žen, což je také přijatelné. And then at a certain point, when the king would become old enough and his sons would be grown and qualified, then he would turn over the kingdom to them and he would retire. A když král byl starší, už zestárl a jeho synové byli dostatečně vyzrálí a dospělí, tak on jim předal království a on se zřekl, odešel. He would go to the forest. A šel do lesa. Give up all of his kingly duties. Vzdal se všech svých královských povinností. And why? Because he was trained that the goal of life is not just to enjoy sense gratification, but the goal of life is to attain self-realization. A proč? Protože byl trénován a učen, že cílem života není jenom smyslový požitek, ale seberealizace. So by going to the forest and practicing different types of austerities and devotion to the Lord, he would prepare himself for going back to Godhead. Či tím, že odešel do lesa a praktikoval různé druhy odříkání a oddanost Pánu, tak se připravoval na odchod, na návrat k Bohu. So the Brahmanas, they would take Vanaprastha and sannyas. The Kshatriyas would simply take Vanaprastha, so they would go to the forest. Takže brahmanové, oni přijímali Vanaprastha a sannyas, ale kšatriové jenom Vanaprastha, čili odešli do lesa. In other words, they would not exactly take the formality of sannyas, but their going to the forest was very similar. Čili oni, jinými slovy, oni formálně nepřijali sannyas, ale jejich odchod do lesa byl velice podobný tomuto řádu. Even the Pandavas, when Krishna disappeared from the planet and they decided that it was time also for them to retire, they all went to the north, to the Himalayan region. Stejným způsobem Pandovci, když Pán odešel z planety a oni se rozhodli, že pro ně není správný čas také k tomu, aby opustili světský život, tak oni odešli na sever. And Draupadi, she tried to follow them. A Draupadi se snažila následovat. As far as she could. Pokud mohla. That's acceptable in the Vanaprastha ashram. To je přijatelné ve Vanaprastha ashramu. But everyone should be sober and realize that death is something that everyone has to experience on their own and everyone has to take their own karma. A každý by měl být natolik střízlivý a realizovaný, aby pochopil, že smrt čeká na každého a že to je vlastní naše povinnost, kterou se budeme sami muset
potkat a přijmout si takto svoji karmu. And at the time of death, everyone has to, as they say, fly their own airplane. A v okamžiku smrti, jak se říká, musí každý si letět se svým letadlem. When one is flying in an airplane, nobody else, no other planes can help him. Když letí někdo v letadle, tak jiná letadla mu nemůžou pomoct. If he's having difficulty, he has to fly it. Pokud má nějaký obtíže, tak on si s tím musí vypořádat. So similarly, we all have to face the event of death. Se potkat s tím okamžikem smrti a musíme být připraveni. And that preparation is to learn how to be engaged in Krishna's service and to always remember him. A ta příprava znamená, že se učíme, jak být vždy zaměstnán v Krishnově službě a jak na něho vždy vzpomínat. Ante Narayana Smriti, to remember Narayan at the last stage, that is the perfection. Vzpomínat na Narayana v posledních okamžicích, to je dokonalost. You can read the next text also, 21. The sons of Maharaj Gritaprishta were named Ama, Madhuruha, Megaprishta, Sudhama, Brajishta, Lohitarna, and Vanaspati. In their island there are 7 mountains, which indicate the boundaries of the 7 tracts of land, and there are also 7 rivers. The mountains are named Shukla, Vardhamana, Bhojana, Upabarhina, Nanda, Nandana, and Sarvatobhadra. The rivers are named Abhaya, Amritauga, Aryaka, Tirthavati, Rupavati, Pavitravati, and Shukla. Synové Maharaje Gritaprishty dostali jména Ama, Madhuruha, Megaprishta, Sudhama, Bhrajišta, Lohitárna a Vanaspati. Na jejich ostrově se nachází 7 hor, které tvoří hranice 7 území, jimiž protéká 7 řek. Hory se jmenují Shukla, Vardhamana, Bhojana, Upabarhina, Nanda, Nandana a Sarvatobhadra. Řeky se jmenují Abhaya, Amritaugha, Aryaka, Tirthavati, Rupavati, Pavitravati a Shukla. Text 22. The inhabitants of Kroncha Dvip are divided into 4 castes called the Purushas, Rishabhas, Dravinas, and Devakas. Using the waters of those sanctified rivers, they worship the Supreme Personality of Godhead. By offering a palm full of water at the lotus feet of Varuna, the demigod who has a form of water. Obyvatelé Kramčadvípu se dělí na 4 třídy zvané Purušové, Rishabhové, Dravinové a Devakové. Všichni uctívají nejvyšší osobnost božství tak, že obětují spojené dlaně s vodou z těchto posvátných řek u lotosových nohou Varuny, poloboha, který má podobu vody. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Vishwanath Chakravarti Thakur says, Apomaya Asmayam. With joined palms, the inhabitants of the various sections of Kronchadvip offer the sanctified waters of the rivers to a deity made of stone or iron. Vishwanath Chakravarti Thakur praví, Apomayach Asmayam, obyvatelé různých částí Kronchadvipu, obětují ve spojených dlaních posvátnou vodu řek božstvu vytvořenému z kamene či železa. Deity worship is effective when one worships the Supreme Personality of Godhead or the demigods also. Uctívání božstev je účinné, pokud člověk uctívá nejvyšší osobnost božství nebo také polobohy. Because the demigods are so powerful that they can also accept offerings and prayers and reciprocate through a deity. Polobozi jsou tak mocní, že oni také můžou přijímat obětiny a modlitby a odpovídat na ně skrze podobu božstva. They're also present in the deity. Oni jsou také přítomní v božstvu. It's like we see that when the dacoits, there were some dacoits who were worshipping Bhadrakali. Jako my víme, že byli nějakí ti loupežníci, kteří uctívali Bhadrakali. So they were worshipping the deity of Bhadrakali, and they imagined, they concocted a type of worship that they would bring a man animal before the deity and sacrifice him.
A oni uctívali Bhadrakali a vymysleli si způsob uctívání, že přivedou člověka, který je jako zvíře a že ho obětují tomu božstvu. They thought that this would please Bhadrakali. Mysleli si, že to potěší Bhadrakali. And they wanted to get a son. So that was the idea. They thought, we'll sacrifice this human and then we'll get a good son. Oni chtěli dostat syna, takže mysleli, obětujeme tohoto člověka a získáme dobrého syna. So, as they were preparing for the sacrifice, they had smeared all kinds of auspicious oils and ointments on the sacrificial person. A jak připravovali tu oběť, tak různé obětní pomazali toho obětního člověka různými mastmi, oleji. They fed him a nice meal. A dali mu taky pěkné jídlo. Dressed him in nice clothes. Oblékli ho do pěkných šatů. They sharpened their sword. A nabrousili si meče. For sacrificing him. Kterým ho měli obětovat. And they were about to perform this ceremony, and then they were chanting Bhadrakali, Bhadrakali. A připravovali se k té oběti a zpívali Bhadrakali. And just as they were about to perform the sacrifice, a jen jak se připravovali už udělat tu oběť, Bhadrakali burst out of the deity. Tak Bhadrakali vyskočila z toho božstva. And she took the sword that they were going to use and she began to cut off their heads. A vzala ten meč, s kterým chtěli udělat tu oběť a usekla jim všem hlavy. So, demigods and demigoddesses also are present in the deity. Takže polobozy a polobohyně jsou také přítomní v božstvech. There's karma kanda, jnana, upasana kanda. Upasana means worship, and in some parts of the Vedas it's recommended to worship demigods, and also included in the upasana kanda is the worship of Lord Vishnu. Upasana kanda znamená uctívání a v některých částech Ved je upasana kanda popsaná jako uctívání polobohu a v jiných je doporučeno také, je to součást upasana kandy uctívání Višnua. So a devotee of the Lord, he has no objection to worshiping the demigods. Udaný Višnua, pána, nemá námitky proti uctívání polobohu. Worship means to give great respect. Uctívat znamená dát velkou úctu. Because a devotee of the Lord, amanina, amanidena, kirtana, tanadapi, sunichana, he's prepared to offer respect even to an ant. A protože odaný je připraven vzdát úctu dokonce mravenci. After all, the super soul is situated in the heart of the ant or the heart of the demigod also. Protože duše konec konců je přítomna v srdci mravence i poloboha. And if a devotee is thinking himself lower than the straw on the street, then he's certainly in a position to offer respects to others. A jestliže odaný o sobě smýšlí, že je pokornější než tráva na ulici, nižší než tráva na ulici, tak je jistě připraven vzdát úctu všem. But when he, it's like Lord Chaitanya, when he went on tour, visiting different temples all over India, he went to many temples of demigods and he always offered his obeisances. Jako pán Chaitanya na své cestě po Indii, on navštěvoval i chrámy polobohu a vždycky tam vzdal své poklony. Thinking of them as Vaishnavas. A přemýšlel o těch polobozích, že jsou to Vaishnavové. He never made the mistake of thinking them as the supreme. Nikdy neudělal chybu, že by si myslel, že oni jsou nejvyšší. So, in that way, the inhabitants of KONTAKTUJTE, they're also offering their worship and respect to Varuna as the devotee of the Lord. Stejným způsobem obyvatele KONTAKTUJTE uctívají Varunu jako odaného pána. We can hear their prayer in the next verse. V příštím verši můžeme se dozvědět jejich modlitbu. The inhabitants of KONTAKTUJTE worship with this mantra: O water of the rivers, you have obtained energy from the Supreme Personality of Godhead. Therefore you purified the three planetary systems known as Bhuloka, Bhuvarloka, and Svarloka. By your constitutional nature, you take away sins, and that is why we are touching you. Kindly continue to purify us. Obyvatelé KONTAKTUJTE používají při uctívání tuto mantru. O vodořek, obdržela jsi energii od nejvyšší osobnosti božství a proto očišťuješ tři planetární systémy známé jako Bhuloka,
Bhuvarloka a Svarloka. Tvou přirozenou povahou je odstraňovat hříchy a z toho důvodu se tě dotýkáme. Prosíme tě, abys nás i nadále očišťovala. Purport. Krishna says in Bhagavad Gita 7.4, Bhumir apo nalo vayu, kam mano buddhirevacha, ahankara itiyame bina prakritir ashtada. Earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, and false ego. Altogether these comprise my separated material energies. Krishna říká v Bhagavad Gita 7.4, země, voda, oheň, vzduch, éter, mysl, inteligence a falešné ego. Těchto 8 prvků dohromady tvoří mé oddělené hmotné energie. The energy of the Lord acts throughout the creation just as heat and light. The energies of the sun act within the universe and make everything work. The specific rivers mentioned in the Shastras are also energies of the Supreme Personality of Godhead, and people who regularly bathe in them are purified. It can actually be seen that many people are cured of diseases simply by bathing in the Ganges. Similarly, the inhabitants of KONTAKTUJTE purify themselves by bathing in the rivers there. Energie Pána jedná po celém stvoření, tak jako energie slunce, teplo a světlo jednají ve vesmíru a uvádějí vše do chodu. Konkrétní řeky uvedené v šástrách jsou také energiemi nejvyšší osobnosti božství a lidé, kteří se v nich pravidelně koupou, se očišťují. Na vlastní oči lze vidět, že mnoho lidí se vyléčí z nemocí pouhými koupelemi v Ganze. Obyvatelé Kraunčarvípu se podobně očišťují koupeli v tamních řekách. All these rivers, like Ganga and the rivers described here, they're energies. That means they're like wives of the Lord. Všechny tyto řeky, které jsou popsány tady a také Ganga, jsou energie, jsou něco jakoby ženy Pána. Just as even the material energy, she's a type of wife of the Lord impregnates her. Stejně jako materiální energie je určitý druh ženy, manželky Pána, Pán ji oplodňuje. And the earth planet also, Bhumi, she's also one of the wives of the Lord. A planeta Země, Bhumi, je také jedna z žen Pána. When Lord Varaha was lifting her by his touch, she became pregnant and produced a child. Když Pán Varaha ji vyzvedal, tak ona se jeho dotykem stala oplodněná a dala dítě. Later on he became a demon now and he had to be killed by the Lord. A později se to dítě stalo démonem a muselo být zabito Pánem. Bhaumasura. Yeah. So, these rivers are performing service as the wife performs service for the husband. Tyto ženy, manželky vykonávají službu stejně jako manželka slouží manželovi. And the best service that they perform is that persons who have sins or sinful can take bath and become purified of their sins. A nejlepší služba, jakou dělají, že lidé, kteří jsou hříšní, se můžou vykoupat v jejich vodách a tak se zbavit hříchu. So we should take advantage of these holy rivers whenever we get the opportunity by taking bath in them. Takže my bychom měli využít, kdykoliv máme příležitost těch svatých řek a vykoupat se v nich. And in the same way, if one, because they have spiritual benefits, but they also have material benefits as well. Protože mají duchovní prospěch, ty řeky můžou dát, ale také dávají i materiální prospěch. Just like in Krishna consciousness, the primary benefit is spiritual. Stejně jako v Krishna vědomí, ten nejdůležitější prospěch, který získáváme, je duchovní. But there's also material benefits too. One becomes healthier, he has nice glow, becomes more intelligent. Nice glow? Glow, what's the term? You know, this radiance, he has kind of... Yeah. Tak stejně... Tak, luster. Yeah. His luster is enhanced. Stejně tak v Krishna vědomí člověk se stane zdravějším, jeho přirozená záře se zvětší. We actually see this. Sometimes a person comes and they look quite dull from the material world, but then after a very short time they become lustrous and look very bright-faced.
A to můžeme i vidět, že někdy přijde člověk z materiálního světa a vypadá dost tupě a po určité době se najednou rozáří a má jasný obličej. Sometimes people, when they see devotees distributing books, they can immediately tell that they're devotees. Někdy lidé, když vidí odané, kteří rozdávají knihy, tak můžou okamžitě určit, že to jsou odaní. They say, well, how did you know that he was a devotee? A můžeme se zeptat, jak jste věděl, že to je odaný? Well, he's got that glow. Protože má takovou záři. I was at the airport